Kubík, já tě vítám u speciálu za 100. Vím, že to není moc, ale jsem za to strašně rád. A jo, vy už se těšíte na Taryho, no tak nebudeme to zdržovat a jdem rovnou na workshop, tak čau. Jenom pozdraví do videa. Ahoj! Jo, čau. Dík. Záběry z workshopu vám dávat nebudu sem, protože je to zbytečný, protože byste to stejně viděli u Tarase. A teď se jdeme jenom kouknout, co jsme se na workshopu naučili, tak možná dáme ještě nakonec nějaký sketch, kdo ví, jak to Mickey Mouse v budoucnosti zařídí. Na dětském hřišti, kde teďkon učíme parkour a sešlo se nás tu celkem dost, pozdravte všichni! A už jsme to, zatím jsme začali, uvidíme pak, jak to bude pokračovat, když tak něco natočím. Takže jak se dělá Beko? Beko se dělá tak, že stojíte, napnete tu pružinu, co máte tady v těch nohách, ticho. Napnete tu pružinu. Vystřelíte a zabalíte to. Zkuste si to, když tak na zemi. Teďkon to jdeme naučit kamaráda. Chytnete ho normálně za kalhoty, aby měli jistotu, že sem, že nespadne na hlavu. Jsme to točíš, jo? Hej, boj. Pičo! Wow! Můžete teď šatlásit, já? A právě jsme naučili týpka Beko a neuměl ho. Ondro, dobrá. Nejvíc easy, čau. Fakt je to nejvíc easy. Prostě. Nejvíc easy prostě. Je to nejlehčí. Ty vole, já dopad na nohy a pak jsem jenom to slíčil. Dej si to zkusit sám? To ještě ne. Tak jo, tak my tě ještě budeme jistit. Pak až tady ty prcky naučíme nějaký užitečný flipy, tak se vám ozvu a ukážu všem, co jsme naučili, jo. Jestli chcete nějaký tutoriály, tak napište do komentů a sdílejte tohleto video. Jsme se tady naučili, vybereme pár šikovnějších dětí a ukážeme vám, to je to úplně neskutečný. A tohle jsem si já jenom zdokonalil, já už jsem to uměl. Mami, jsem v televizi! Ano, jsem zase po sprše a jsem už doskákané, děti jsou vyskákaný, naučili jsme je toho celkem dost a jsou strašně šikovní. Pokud chcete nějaký jiný videa z parkouru, tak sdílejte tady to video. A když budu mít nějakých 120 odběrů, tak natočím parkour hard drill time, kde si budu dávat beka, tohle to všechno. A děti tam taky budou skákat samozřejmě. Tak já děkuju za to, že jste už to sdíleli, olejkovali, okomentovali, odebírali. A děkuju za 100, tak u příštího videa tě Kubík.